Markéta Šichtařová je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Ekonomka. Ekonomka. Zní tak jednoduše. Máte strach o vaše děti? Nemám. Oni si dokážou poradit. No, myslím do budoucna. Do budoucna si určitě dokážou poradit. Umějí improvizovat, vidějí to u maminky, takže se musí učit improvizovat, i když to ekonomicky úplně nešlape. Co to znamená? Že to ekonomicky nešlape? Ne, improvizovat, když bude všechno dražší, nebude na nájem, teď tak, ta inflace, jak se dá improvizovat? I za komunistů byli různí vexláci, kteří si poradili, takže ono v každém, skoro každém režimu se dá nějakým způsobem fungovat, jenom to chce trochu víc invence. Zdražování se týká všech samozřejmě, ale vždycky záleží na tom, jaký si zvolíte benchmark, když nemyslíte v rámci korun, ale jako benchmark, to, v čem měříte hodnotu nebo bohatství, si zvolíte třeba zlato, nemovitosti. Najednou zjistíte, že se vám ty ceny nebo hodnoty až tak úplně moc netýkají, že to je vlastně problém těch korun. Je to v podstatě jenom otázka měřítka, v čem měříte ty hodnoty. Znamená to, že má-li někdo na účtech hodně peněz, dělá chybu? Dělá samozřejmě chybu. Když je inflace a když někdo má na účtě hodně peněz, taky v průšvihu, protože mu z těch peněz moc nezbyde. Musí mít na v uvozovkách účtech něco jiného. Musí mít pozemky, nemovitosti, musí mít zlato, zlaté investiční mince. Ty neztrácejí hodnotu. Musí prostě ty svoje peníze, nebo spíš hodnoty, uložit v nějakých jiných formách, než jsou ty bankovky nebo ty bankovní účty. No tu a tam ztratí hodnotu zlato. Já to sleduji a někdy jsem úplně vyděšen. No, ale víte, že od 80. let do dnešního dne zlato překonalo dokonce i celosvětově index Dow Jones akciový, to znamená, že zlato v podstatě rostlo výrazněji než akcie. Zatímco česká koruna podléhá inflaci. To znamená, že vám každý rok, když to jde hodně dobře, tak ukrojí z toho bohatství třeba tak 2%. A když to jde neúplně dobře, jako třeba letos, tak 6%. No a v příštím roce se pravděpodobně ta inflace bude blížit neoficiálně až 10%. I centrální banka už mluví o tom, že v příštím roce bude inflace kolem 7%, ale to je taková ta měřitelná inflace. No a ta neoficiální, když do toho zahrneme třeba i ceny pozemků a podobně, ta už se pravděpodobně bude blížit 10%. Takže když budete mít peníze na účtech, tak prostě budete o jednu desetinu najednou chudší. Já jsem vám ještě neřekl, proč jsem vás pozval. To jste mi neřekl. Až teď mi to docvaklo. Vy chcete poradit s vlastníma penězma. Já žádný nemám, naštěstí. Tak to jste ale, na tom dobře. Ale mám kolem sebe hodně lidí, kteří mají peníze. A hlavně naši diváci, třeba někteří mají, někteří nemají. A co to je ještě mít peníze, že? To je ještě. Ale já jsem si říkal, že když se blíží to období, kdy se nakupuje a svým způsobem investuje před Vánoci, tak musím pozvat nějakého ekonoma, kterému věřím sám za sebe, a abychom lidem poradili, jak investovat, tedy nakupovat před Vánoce. Kdybyste dostala prostou otázku, co je vašima očima ideální vánoční dárek, když budu chtít dát někomu dárek třeba za 3 000, tak co byste radila? Dobrou radu, kupte mu dobré rady. Ale tak to je taková podobná otázka, jako když se mě zeptáte, no a kam investovat? A to přitom vypadá jako strašně jednoduchá otázka a přitom v žádném případě nemá jednoduchou a paušální odpověď, protože pro každého člověka je vhodná úplně jiná investice. Stejně tak pro každého člověka je vhodný jiný dárek. Když se mě někdo zeptá třeba, kam má investovat, tak já s ním vždycky nejprve rozeberu takový, dá se říct, dotazník, kde vlastně ho vyspovídám. Třeba, jaké má úspory, jaké má nějaké rodinné zázemí, protože určitě jinak bude investovat člověk, který žije o samotě, anebo člověk, který se musí starat o několik dětí. Dál ho vyspovídám třeba, jaký má sklon k riziku, jak moc si může dovolit riskovat. A to všechno jsou vlastně věci, ze kterých se potom skládá obrázek, kterému já říkám investičně rizikový profil toho daného klienta.
A teprve podle toho se dá nějak rozumně poradit, do čeho pro toho konkrétního člověka je vhodné investovat. To úplně stejně to je samozřejmě i s tím dárkem. Já třeba jsem to doma už udělala, takže jsem řekla, žádné dárky prostě nebudou takové ty partizánské, ale každý si řekne, co vyloženě chce, potřebuje, po čem touží. Protože když teprve si někdo řekne, co je ta jeho cílovka, tak teprve potom se dá prostě správně odhadnout vánoční dárek. Úplně stejně s investicí. A už vám to manžel řekl? Toho jsem se zrovna neptala, jo, ale děti jsem se ptala. Jo, a co tak si děti nejvíc přejí? Přeji si nějaké hry počítačové, nějakou novou televizi, mobil, prostě samé IT vychytávky. Rozumím tomu. A teď pojďme si přiznat, že letošní Vánoce jsou trošku jiné vzhledem k situaci covidové, vzhledem třeba k té inflaci a tak. Tak měli bychom na to takto pohlížet a nekupovat, promiňte, laicky řečeno blbosti, ale kupovat něco s větším rozmyslem. Tak já tedy bych řekla, že blbosti bychom neměli asi kupovat vůbec nikdy. No nejenom v letošním roce. Ale co třeba taková nějaká zlatá investiční mince pamětní, samozřejmě ne pro děti, ale dejme tomu pro někoho staršího, kdo už z toho má rozum. Tak to je vlastně spojený dárek rovnou i s investicí, kdy v podstatě vy si tu minci můžete uložit, ono to je pěkné na podívání, doma si to někde vystavíte nebo dáte do trezoru podle toho, jak je veliká. No a když se rozhodnete ji za 3-4 roky, 10 let prodat, tak z toho najednou máte víc peněz, než kolik jste do toho na počátku vložili s vysokou pravděpodobností. Jinými slovy, nejspolehlivější je pořád to zlato. Výraz nejspolehlivější je příliš kategorický. Řekněme, že je hodně spolehlivé. A co takové stříbro nebo třeba platina? Zajímavé to je investičně, to určitě ano, ale určitě ne pro široké masy, jednoduše proto, že oproti zlatu se stříbro a tím spíše platina chová tak trochu inverzně. Vysvětlím. Když máte hospodářský cyklus, tak podniky hodně vyrábí v době, kdy se prostě ekonomice daří. No a když podniky hodně vyrábí, tak také poptávají spoustu průmyslových kovů, tedy třeba platinu nebo stříbro, protože to jsou kovy, které jsou používané právě v průmyslu, při výrobě. Naopak, když je recese, průmysl se neroztáčí, nepoptává platinu a platina jde dolů. A to je přesně obrácené proti zlatu. Zlatu se daří, když mezi lidmi je strach, když je strach třeba o měnu. Když se lidé bojí nějaké měnové reformy, nakupují zlato. Když se bojí inflace, nakupují zlato. Takže vlastně zlato se chová spíš jako určitá pojistka proti nejistotě, zatímco stříbra, platino se spíš chová jako vysoce spekulativní průmyslový kov, kterému se daří, když se ekonomice daří. A to asi není úplně přesně to, co by lidé chtěli od nějaké té pojistky proti zlým časům. Kryptoměny. Báječná věc. Báječná věc, myslíte? Já se vám toho pořád trošku bojím. Tak to děláte dobře, že se toho bojíte, protože to je... Ale přesto tam něco mám v tom trezurku. No, tak je to zábavná věc, je to potenciálně hodně výnosná věc. A co mě osobně zajímá ještě víc, než že to je výnosná věc, tak je to prostě věc, která mi umožňuje žít takovým paralelním životem vedle toho prostě klasického státu a toho velkého bráchy. Prostě na ty moje kryptoměny nikdo nevidí. A nikdo tady nemusí zrovna dělat nějaké nekalé transakce, prát špinavé peníze, aby prostě chtěl se před tím státem tak nějak principiálně schovat. Aby se mu nelíbilo, že je pod dozorem a z principu, aby chtěl trochu víc toho svého soukromí. A to je přesně to, co ty kryptoměny umožňují. Takže pokud se na kryptoměny nedíváte jako na něco, na čem zbohatnete, protože to je opravdu hodně volatilní a rizikové, a pokud se na to díváte jako na prostředek, který vám umožňuje určitou osobní svobodu a prostě žít si nezávisle na tom státu, potom to je podle mě báječná věc a prostě báječná forma peněz. Akcie, ano. Když je třeba Revolut, taková ta aplikace určitě znáte a tam si můžete nakoupit akcie, tak to je napůl zábava tedy. Má člověk, prostý chlapec jako já, si s tímto začínat? Můžete, ale asi pokud s tím nemáte dopředu zkušenosti, tak bych se poradila s někým, do jakých akcí investovat.
Hodně záleží na tom, jestli nakoupíte na nějakých takových těch platformách, kdy v podstatě ty akcie nevlastníte fyzicky, že byste je měla zapsané přímo u nějakého centrálního depozitáře, ale máte je vlastně jenom jakoby u toho obchodníka, anebo jestli je máte opravdu fyzicky na svoje jméno. To je jedna věc. A druhá věc je, že prostě není akcie jako akcie. Jsou akcie, které jsou hodně rizikové, téměř se blíží těm kryptoměnám a je to prostě s nima tak trochu kasino. A potom jsou akcie, u kterých zas až tak moc nezáleží na tom, jak se vyvíjí jejich cena, protože se jedná o akcie takzvané dividendové. A to jsou akcie, které v podstatě nakoupíte za tím účelem, ne abyste spekuloval na změnu ceny, ale za tím účelem, že chcete dostávat pravidelnou dividendu. To znamená, že vám je tak trochu, ne úplně, ale tak trochu jedno, jestli ta akcie zrovna roste nebo klesá, pokud zrovna daný podnik nezbankrotuje. A co si budeme povídat, třeba takový ČES asi nezbankrotuje hned zítra. No a vy prostě z těch akcí inkasujete dividendu. A to je potom zase poměrně bezpečná investice. Do důchodu s plnou kapsou, tak se jmenuje vaše poslední knížka. Ano. Škoda, že ji tady nemáme, ale příště. To zní jako manuál. Je to takový manuál. Je to manuál na to, jak právě neschudnout do důchodu, jak nespoléhat na stát. A vlastně všechno to, co jsem tady už vyprávěla o kryptoměnách, o akcích, o zlatu a tak dál, tak je vlastně v tomhletom manuálu popsáno, jakým způsobem našetřit, ale hlavně uchovat, udržet hodnotu peněz, abychom do důchodu nešli s tou úplně prázdnou kapsou a nespoléhali na státní důchod. Protože já tvrdím, že z nějakého hodně dlouhodobého hlediska prostě na státní důchody moc nebude. Prostě stát nám dá jenom nějaký naprosto minimální příjem, minimální důchod, abychom tak nějak vyžili na úrovni životního minima. Ode dneška nevím, jestli to bude za 15-20 let, ale zkrátka jednoho dne dojde k tomu, že ty státní peníze hold téměř dojdou. No a tím pádem ten, kdo nebude mít našetřeno, kdo nebude mít nějaké hodnoty schované doma nebo na nějakých zvláštních účtech, tak prostě bude mít smůlu a bude opravdu žít na úrovni toho minima. Takže vlastně ten manuál vysvětluje, jak se tomuhle vyhnout. A knížka už je, na to předpokládám, na trhu. Ano, přesně tak. No. Báječ, vy jste se mě ptala ten vánoční dárek, tak vlastně tohle je to je. Tady. A já jsem vám říkala, dobrá rada, je nejlepší vánoční dárek, tak vlastně tohle je kombinace. Tak ji příště musíte přinést. Vy jste se několikrát dotkla role státu v různých souvislostech od začátku toho rozhovoru. Já z vás trošku cítím, že tomu státu nevěříte. Kdybych mu jenom nevěřila, stát je můj největší nepřítel. Až tak, samozřejmě. Tak povídejte, v čem? No tak prostě řekněme, že já jsem duší založením své DNA libertarián, prostě člověk svobodomyslný, který chce žít tak, jak je moje tovární nastavení, a ne tak, jak mě stát nutí. Já prostě vidím neefektivity státu na každém kroku, ať už to je ve zdravotnictví, v bankovnictví, v řízení pandemie, prostě úplně ve všem, kam se podíváme, ve veřejných financích, v tom, jak nás se stát zadlužuje, jak vlastně není schopen ani ty důchody nějakým způsobem uhlídat a slíbit do budoucna. Úplně kam se podíváme, co řídí stát, tak prostě řídí špatně. Takže kdyby bylo méně státu a více soukromého sektoru, ekonomika by šlapala líp. Ostatně, proč si myslíte, že právě teď ekonomika je v takovém stavu, v jakém je? Vy mi možná řeknete, že ekonomika není v recesi, ale to je z pohledu mezikvartálního, ale prostě my dneska zdaleka nejsme ještě na tom předcovidovém stavu. Ekonomika nejede tak, jako jela v roce 2019. A to je proto, protože stát strká svoje pazoury tam, kam nemá. Úplně všude. Prostě stát strašně roste a vytlačuje soukromý sektor. A my se v podstatě mílovými kroky blížíme k něčemu, čemu já říkám RVHP verze 2. Ono to pravděpodobně neskončí tím, že by došlo k nějaké krizi typu, jako tady byla třeba ta finanční krize v roce 2008, kdy padaly banky, že by se to zhroutilo takhle spektakulárně. To asi ne. Ono spíš to v té krizi postupně spěje prostě malými krůčky.
tak, že vlastně nakonec ta celá obrovská zóna, ta eurozóna, nebo obecně možná by se dalo říci Evropa, Evropská unie, že prostě nakonec zamrzne v jakési neefektivitě, něčem podobném, jako byl východní blok před rokem 1989, kdy vlastně se tady zase stály, nebo budou stát, a už dneska stojí fronty, dělají se pořadníky na auta, znova se mluví o zmetkovitosti, vlastně co to je. Děti, my jsme před 10 lety neznali takové to, že není k dispozici auto, protože prostě není na trhu, ale my už tam zase znova jsme. To je vlastně jenom taková jiná verze kolektivismu, jiná verze socialismu. Ne ta sovětská, tentokrát taková trochu západní verze, ale vlastně svým způsobem to socialismus už opět je. No a je prostě způsoben tím, že stát narostl do bizarní velikosti, kdy ten soukromý sektor vytlačil a řídí všechno. Vždyť opět už máme centrálně plánovanou ekonomiku. Centrální nákup vakcín, co to je jiného než centrálně plánovaná ekonomika. Všechny ty dotace a takový ten tlak na zelenou politiku, na fotovoltaiku, na každém rodinném domku, co to je jiného než opět centrálně řízená ekonomika. Tohle prostě nemůže fungovat. Paní Šichtařová, když jste říkala, že tady máme zpátky socialismus, je prosím vás alespoň s lidskou tváří? Zatím ještě se tak snaží tvářit, ale prostě ten tlak, který tady už dneska je na mnoho lidí, kteří nechtějí jít s tím davem, nechtějí být uniformní, například na lidi, kteří nesouhlasí s očkováním, ten tlak je prostě enormní, to pomalinku tu lidskou tvář ztrácí. Snažím se pozorovat lidi okolo a taky sebe a to, co říkáte, tak si s tím často třeba konfrontuji můj názor, když čtu na Parlamentních listech například vaše komentáře. Vy říkáte, že jste libertariánkou a já mám pocit, že posledních 10 let země udělalo výrazně pravicového člověka. Mm-hmm. A čím je víc příležitostí, tím víc nahlas to říkám. Potkávám se s neporozuměním velmi často. Čím to je, že se, když bychom to drželi takto levice pravice, čím to je, že celý svět, nebo možná celá Evropa a velká část Ameriky směřuje tím, promiňte, pohodlným levicovým směrem. Kde je ten prapůvod? On to směřování je pohodlné jenom z kraje, jenom z počátku, dokud to ještě jakž tak funguje. Potom samozřejmě to musí narazit a musí se to zhroutit vlastní vahou, tak jako se zhroutil Sovětský svaz nebo ten východní blok, ale k tomu ještě pořád máme hodně daleko a do té doby si ještě musíme hodně protrpět. No, je to způsobeno tím, že ta generace, která prošla tou nepohodou, ať už druhé světové války, nebo nepohodou opravdu toho socialismu, toho sovětského typu nebo kubánského typu, postupně stárne, vymírá. A místo toho se dostávají čím dál tím víc na světlo levicoví intelektuálové z univerzit, kteří to prostě pomalu hustí do mladé generace, která vždycky svým jakýmsi nerozumem a životní neskušeností má sklon inklinovat k těm jednoduchým řešením. A ta mladá generace prostě nechápe, protože to ještě nemohla vyzkoušet na vlastní kůži, že bohatství a efektivita vzniká pouze a jenom z práce. A dokud si tohleto nevyzkoušíme, tak prostě tím socialismem musíme opět projít. To je taková historická, řekněme, spirála, kdy neustále se vrací období tu více levicové, tu více pravicové. Vždycky, když se tou neefektivitou ten levicový systém, nebo respektive já raději budu říkat kolektivistický systém, se zhroutí, tak přijde období více individuální a pravicové. A potom zase pomalinku začne přicházet ta nová neskušená generace, která to zase víc stáhne k tomu kolektivismu a doleva. Tohle to prostě v historii. Tak já jsem se svými názory napřed nebo pozadu, teď nevím. Jedno z toho. Já bych řekla, že teď už jste zase docela napřed, že se nám to zase vrátí, ale budeme si muset ještě nějakou dobu počkat. Ono v podstatě je důležité uvědomit si, že ten kolektivismus, jehož určitá podmnožina je tedy ten levicový kolektivismus, že to je vlastně určitá filozofie založená na víře.
Zatímco ten individuální přístup a pravicový přístup k věci není víra, ale je to prostě využívání rozumu a znalostí a logiky, matematické logiky. A prostě někteří lidé jaksi neradi zapojují mozek a dokud budou věřit té filozofii, té jednoduché filozofii, která je líbivá, tak se ta pravice nemůže vrátit. Zkusím položit další otázku tím nejprostším způsobem. Pozoruji, co všechno se financuje z veřejných peněz, nechci říkat státních, říkám z veřejných. Města, obce, stát, Evropská unie a tak. A my na druhou stranu od vás, ekonomů, slyšíme, že to není nic jiného než peníze z našich daní. Peníze z daní lidí, kteří si vytvoří třeba XTV, podnikají a platí daně, platí DPH, sociální, zdravotní a tak dále, s jazykem na vestě, mnohdy. Kdy se to protne, paní Šichtařová, že prostě nebudou peníze, že ty výdaje na všechny možné neziskovky, záměrně říkám neziskovky, protože řadu z nich považuji zcela zbytečné, všechny možné projekty o tom či onom, a nebude těch daní tolik. Existuje na to nějaká tabulka, nějaký princip? Vy se pořád snažíte, řekla bych, reformovat nereformovatelné. Když se budeme bavit o tom, kolik by mělo být daní, a jestli je dobře 20% státu nebo 80% státu, tak jsme v podstatě na úrovni takových těch reformátorů pražského jara z roku 1968, kdy v podstatě pořád máme jakoby špatnou kolej myšlení. No, tam je ta lidská tvář. Ten problém je v tom, že XTV jsou prostě lidé, kteří podnikají, kteří jsou schopni vydělat nějaké peníze, dosáhnout zisku. Nevím, jakého máte zisku, ale prostě jste schopni přežít minimálně. Za loňský rok jsme měli zisk 270 tisíc. No, bájo, takže máte zisk. No, to znamená, že jste schopni něco vygenerovat. Ale roky předtím jsme byli v mínusu. Doufám, že říkám teď správnou informaci. Tím pádem ovšem ještě lépe, protože jste byli schopni od počátku něco založit a tlačit to před sebou tak, až se to nabalovalo, až to začalo být životaschopné. A to je právě princip podnikání. Podnikání je o tom, že na počátku se člověk uskromní, udělá nějakou investici a tu valí před sebou a prostě snaží se z ní vykřesat nějaký životaschopný projekt. A do toho přijde stát a řekne, a vy tady máte něco životaschopného. To znamená, já vám to vezmu a dám to těm, kteří nejsou schopni vydělat si vůbec nic. Těm, kdo jsou schopni generovat jakékoliv bohatství, to bohatství vezmeme a dáme ho těm, kdo jsou takzvaně potřební. A potřební jsou flákači, případně lidé, kteří neumí pracovat. Tak třeba je tam skupina, chtějí, kteří nemohou. Nebo nemohou. Ale ti, co nemohou, jsou schopni pojistit se. Takže říkejme, no mluvme spíše o lidech, kteří buď nechtějí nebo neumějí pracovat a tím je dáváno z práce těch, kteří jsou schopni zaměstnávat lidi a vytvářet nějaké projekty. Takže vlastně tahle ta logika je úplně na počátku špatně. To je prostě logika kolektivismu, kdy schopní se mají obětovat pro neschopné. Zatímco logika jaksi individualismu je o tom, že ti schopní zaměstnávají lidi, kteří nejsou schopni podnikat třeba nebo vytvářet hodnoty a tím pádem jsou spokojeni všichni. Ale není nad nima ten stát, který by přerozděloval a násilně bral jedním a dával druhým. Ale zcela na principu dobrovolnosti ti, kdo jsou schopni generovat podnikání, tak zaměstnávají ty, kteří nejsou schopni podnikat, ale jsou schopni pro ty ostatní pracovat. Což je prostě životaschopný systém, kapitalistický systém. A je to jediný systém, který v historii, tedy v novodobé, když se nebavíme o nějakém feudalismu, tak prostě, který v novodobé historii byl schopen fungování a prosperity ekonomiky. Ale prostě kolektivismus hold byl zkoušen tisíckrát a jednou, nikdy nefungoval, ale my to zkoušíme po tisíce druhé. Já mám obavu vážnou, paní Šichtařová, že tento systém chceme jenom my dva na planetě. Ale ne, těch lidí je daleko víc, akorát, že ti individualisti mají tu jednu vlastnost, že netouží po příliš velkém združování a věřvávání do světa, že jsou tak trochu odlišní. Co budeme dělat? Žijí tak trochu solo.
Takže to jediné, co mohou dělat, je prostě najít si svoji cestičku, najít si ten svůj paralelní systém, ať už třeba v podobě kryptoměn, nebo těch investicí do zlata, nebo investicí do pozemků a podobně. A prostě se to přejít. No tak my budeme podnikat dál, dokud to půjde, až to nepůjde, no, ne, tak... To musíme těm lidem říkat přece, ne? Dětím to říkáme, proto tady teď právě jsme. No tak musíme jim to říkat častěji. Ještě prosím, jedno stručné téma. Co si myslíte jako ekonomka o zvyšování, rušení či zachování poplatků za média veřejné služby? Já moc nerozumím pojmu média veřejné služby. Já nerozumím tomu, proč by nějaká média měla být veřejná, proč by neměla být soukromá a proč by mě někdo měl nutit, abych platila za něco, co nesleduju a co případně ještě má svůj speciální úhel pohledu, který je jaksi tím státem nebo Evropskou unií vynucovaný, který není mým úhlem pohledu. Já chci platit za to, co mě přináší užitek. Ostatně od toho platba je. To je prostě princip obchodu. Obchod je o tom, že kupující si dobrovolně koupí od prodávajícího něco, co mu prodávající dobrovolně prodá. Ale když mě někdo vynucuje, abych financovala veřejné médium, které ještě navíc nechci konzumovat, pak to není žádný obchod. Není to dobrovolné, je to prostě vynucení. Podepisuju všechny vaše názory. Děkuji. Jsem ještě nikdy neudělal v tomto pořadu. My bychom mohli udělat duo, protože já to vidím přesně jako vy. Akorát to umím tak hezky říct. No, tak já jsem pro. Já jsem chyběl, Ne, těším se na příště, paní Šichtařová, děkuju. Děkuju za pozvání. Naším hostem byla Markéta Šichtařová.